Ahoj všichni, vítejte u nového videa, já jsem Barča. Dneska si uděláme slibované video, slibované líčení, a to takovej ten rychlej glam, dalo by se říct, denní glam, bronzovej, zlatej, úplně jednoduchý look, který si myslím, že zvládnete úplně každá a vypadá fakt jako pěkně, nebo já se v tom cítím dobře, vám se to líbilo. No a ani nebudete potřebovat nějakých extra moc produktů, v podstatě nepotřebujete žádný oční stíny vůbec, budeme používat jenom produkty na pleť, s tím si uděláme ty i... No, abych nekecala, je tam jeden vlastně produkt, což je tuška na rty, tuška na oči, a to je takový jeden produkt na oči, jinak tam budou čistě, co se týče jako očních stínů, produkty na pleť. Proto tomu říkám takovej rychlý líčení, protože opravdu je. Já už tady těch typů líčení tady mám hodně, jenom třeba vždycky obměním produkty, který zrovna nějak testuju a přijdou mi jako fakt skvělý právě na tady tu rychlovku. A já fakt tady ten typ líčení jako miluju, protože je to rychlý, jednoduchý, vypadá to hezky, můžete s tím jít kamkoliv, do obchodu, do práce, do školky, pro děti, do školy a já nevím kam. Ano, tak uvidíte sami, jak se vám to bude líbit. Na začátek videa budu ráda za like na video, pokud se vám bude líbit, odběr mého kanálu a budu se těšit na všechny vaše komentáře, všechny tyto kroky. Vás stojí pár chvil a mě pomáhají v růstu na YouTube, takže za to vám dopředu děkuju a už jdeme na to líčení. Co se týče podkladu, nebudu používat žádný primer, protože je ráno, dělala jsem si skincare, já nějak jako nepotřebuju v podstatě takhle jako primery hydratační, když mám dobře opečovanou pleť, nemám tu potřebu maximálně, co někdy si dávám vyhlazující primery, ale dneska právě takhle ráno točím, za prvé se potřebuju nalíčit, za druhé po obědě jdu k doktorce si vylepšit čelo, takže potom nebudu se moc vůbec líčit. Dneska teda, že potřebuji to natočit, abych pro vás měla videjko a začnu teda make-upem. Ten make-up už jste tady u mě viděli, je to X1 Cosmetics, používám ho v odstínu 2, protože mi teďka takhle nejlíp sedí. Co se týče odstínu, je tam i jednička, ta je taková hodně světlá, no a úplně jednoduše si tím sjednotím pleť. Vůbec produkty X1 už mám s váma tady vyzkoušený, takže pokud vás zajímá tato značka, a chcete víc si probrat ty konkrétní produkty, jak se s tím pracuje, tak mrkněte na to video. Zase vám ho tady nalinkuju do infoboxu, doufám, že na to opět jako nezapomenu, moje oblíbená část, ale dávám to i do infoboxu pod video, protože tam si myslím, že často spíš si to najdete, než tady v tom rožku nahoře. Tak. A já si tím takhle úplně, vidíte, že jako pracuji celkem rychle, já opravdu na to denní líčení se s tím nějak jako nemažu. Samozřejmě je dobrý mít dobrý štětec, případně houbičku. Mně osobně konkrétně vyhovuje aplikace štětcem, protože mi to přijde takový rychlejší, líp to tam asi zapracuju, nevím. Vůbec jako jsem si úplně odvykla používat, se přiznám, houbičku na make-up. Nedávno jsem se tou houbičkou taky líčila tady v nějakým videu a úplně jsem zjistila, že už jsem z toho úplně vypadla. Jak můžete vidět, ten make-up krásně sjednotí pleť, není tam žádná vrstva, vůbec ho necítíte na pleti. Fakt jako ty make-upy jsou skvělý. Co se týče konturování dnešního, tak já jsem si oblíbila i krémový konturování a abych i v rámci spotřeby vypotřebovala ten tmavý make-up, který jsem si pořídila, což je číslo 8 toho X1, tak si tím krásně vykonturuju obličej. Já k tomu používám tady takovej malinkatej. Používám k tomu tady ten malý štětec od Zoevy, takovej bafřík, a je to 110 Face Shape, kterým si fakt takhle pěkně můžu to aplikovat přesně tam, kde jako potřebuju. Jinak mi dejte vědět, co mě zajímá je, tak jestli sledujete TikTok, jo, protože já jsem teďka začala dávat i, nebo snažím se přidávat i pravidelně videa na TikTok, i když já mám samozřejmě vybudovanou komunitu na Instagramu, kdo mě tam sledujete, tak jsem moc ráda samozřejmě, a zajímá mě, jestli máte TikTok, jestli sledujete TikTok. Mě třeba konkrétně osobně na TikToku vadí, že je tam hodně takového toho balastu a já nevím, jo, prostě
některé ty videa, takový to živý vysílání, kdy jako za to lidi berou peníze, to mi přijde úplně jako scestný, že vlastně jako za nic tam člověk jako bere peníze a posílají mu lidi donaty. A my tvůrci tady na YouTube, hlavně teda mi přijde mý beauty blogerky, který fakt s tím obsahem, máme docela práci, aby to dávalo hlavu a patu, musíme k tomu mít nějaký dovednosti, musíme dobře vypadat, tak prostě tady žádný donaty jako nedostáváme, že jo? Ale v tomto případě, kdybyste chtěli někdy mě podpořit, tak pod videem jsou super díky, je to takový srdíčko s dolarem. A tam můžete přispět svému tvůrci na tom videu, myslím, že minimální částka je 50 korun, jestli se nepletu, takže to jde i tady na tom YouTube, akorát se o tom nemluví. A hlavně jako tvůrcům je samozřejmě určitě blbý si říkat, přispějte mi tady prostě donate, podpořte mě, no. A ještě v té souvislosti, když jsme u toho, jinak to zapracovávám normálně štětcem na make-up, jo, tady to. Dalo by se i štětcem na korektor, třeba zrovna konkrétně ten nos. Ale já to prostě dělám tak. A vidíte, jak mám velmi přirozeně, jemně vykonturovanou tvář. Je to takový přirozený, prostě přitom mám vydefinovanou tu tvář. Mně to přijde i jako rychlý, celkem prostě, nevím, je to takový, i jako jednoduchý mi to přijde tím make-upem nebo krémovou konturou. Fakt jsem si na to teďka zvykla. Já jsem to používala při tomto líčení, tento Skin Optimizer. Vy samozřejmě můžete použít jakýkoliv jiný svůj oblíbený korektor, ale už to dám fakt jenom takhle jemně. Nebudu to přehánět. Yes! Yes, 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 yes! Chválili mi provozovnu nadkorání kosmetických zkoušek! Já mám radost! Tak super! Boží, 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 boží! No nic, to byla taková vzůvka. Projev radosti. Takže já to takhle rychle tady zapracuju. Zafixujem to. Ale co mě ještě napadlo tady k tomu tématu, k těm donatům, řekněme, podpora tvůrců, tak plánu pro vás, já už si myslím, že jsem to tady někde zmiňovala, mám i některý z vás, je vás teda zatím 9, i ve svém členství na YouTube, protože na YouTube můžete být součástí členství a to znamená, že se můžete dostat k nějakému jinému obsahu, který není takhle veřejně dostupný pro všechny. Jsou tam nějaký bonusový videa, zatím jich tam mám jako pár bonusových videí. Ty videa, které tam jsou, můžete normálně vidět na stránce kanálu, oni se tam ukazujou a funguje to úplně jednoduše tak, že každý měsíc se vám automaticky strhne z karty platba za to členství, který si zvolíte. Já tam zatím mám jenom jedno, protože, jak říkám, teď plánuju se tomu začít více věnovat a opravdu tam dávat jedno, dvě videa měsíčně jako fakt jako navíc pro vás, kteří budete součástí tady toho kanálu. Plus samozřejmě plánuju, a to se vás chci tady taky zeptat, živý vysílání. Trošku z toho mám bobek a doufám, že někdo bude teda tam chodit, nebo mám strach z toho, aby tam někdo přišel na to živý vysílání, kde se mnou můžete být v kontaktu vlastně v tom aktuálním čase, na cokoliv se mě zeptat. Tak bych byla ráda, kdybyste mi napsali pod video, jestli byste to chtěli a jestli byste na takový video koukali. Případně v kolik hodin by to pro vás bylo úplně nejlepší, abyste na tom vysílání mohli být, jestli je to v 7 večer, v 8 večer, o půl deváté, co by pro vás bylo tak jako úplně nejlepší, nebo třeba v 5 odpoledne, fakt jako záleží na tom, mě jde o to, aby vy jste tam jako byli, že jo, se mnou na tom vysílání, jako ono tam sice bude uložený, můžete se na to podívat vždycky zpětně, ale pro mě by bylo úplně skvělý, kdybyste tam se mnou byli aspoň nějaká část a mohli jste se mnou komunikovat, to by bylo úplně super a jdu to zapudrovat. Takže beru si Natural Beauty Bell Cosmetics, protože ho chci dopotřebovat s arganovým olejem, takový velmi příjemný pudřík, řekla bych univerzální odstín, který i krásně voní a pěkně to zafixuje, velmi jemně a nevysušuje. Takže napište mi čas, nebo jestli by vás to vůbec zajímalo a bavilo se mnou. A v kontextu s tím ještě plánuju věc. A to je živý vysílání na různý témata, jako třeba poradna. Poradna make-upu, poradna péče o pleť, že bych s váma probírala nějaké vaše konkrétní třeba
vaší konkrétní péči, že byste se mě ptali prostě do těch komentářů, nebo respektive do chatu, protože u živýho vysílání nebo premiéry funguje chat, takže by to bylo prostě v reálném čase, já bych vám mohla takhle odpovídat, protože pro mě na ty zprávy odpovídat potom zpětně třeba na Instagramu je docela časově náročný, co si budeme vykládat. Takže to mě ještě napadlo. Nebo třeba, co by se vám líbilo za témata, klidně mi dejte vědět, to by bylo super a mě to moc pomůže. Co se týče tvářenky, jdeme na tvářenku, beru si tady tu moji rozbitou Note, kterou jsem si spravovala, je to 01 Pleasure. Tohle je prostě tvářenka, co potřebujete, jo? To je jako nádhera, já už si dneska nebudu dávat žádný bronzer, jo? Fakt pojedu jenom takhle ještě v tvářence, této. Protože ona vám udělá, dívejte se, úplně nádherný glow. A vezmu to i takhle na placato ten štětec a právě tím přejedu to víčko takhle jenom. Pak si ještě sáhnu do tvářenky X1, tady do této krásky, což je odstín Jet Set Glow. Ona takhle vypadá tmavá, taková, ale ona má takovej pěkný hnědo, oranžový tón. Moc pěkný, že tím si dodám barvu a právě přesně udělám to stejný, že si ji tady takhle hodím na to víčko. Ještě udělám jeden krok, ale tohle vlastně je už jako oční stín, jo? Budete to mít pěkně takový sladěný ten look s tou tvářenkou, my jsme si tady to 5minutový líčení takhle dělali, ale dneska to udělám tak nějak víc pořádně. A jako oční stín použijeme highlighter. Já naprosto miluju tady tento odstín highlighterů zase od teda Bell Cosmetics, ani nevím, jestli ho ještě mají. Toto je prostě čistá nádhera, dívejte se. A on je to takovej meruňkovo-bronzovo-zlatý odstín, takový fakt velmi příjemný, který je v barvě v tónu pleti, když se podíváte, že to tam není jako úplně vidět, ale přitom vám to krásně prozáří, to oční víčko, a skvěle funguje. Vydrží tam celý den, mně se nestalo, že by se mi tam nějak slíval do těch vrásek, třeba na oku. Jo, a tohle vlastně já beru jako oční stín, ale ještě to dotáhneme a doladíme tou právě tuškou na oči. A to je tady ta Miss Sporty, je to v odstínu 007 Caramel. Sociálníma sítěma, jako je Instagram nebo TikTok, myslím, že teda jenom na TikToku za tímto video. Jsem tam přesně tohle líčení už takhle na rychlovku dělala. A takhle si v kontuře těch řas namaluju oční linku. Úplně leda bylo, jo? To nemusí být nic precizního, protože stejně to budeme rozmazávat. Vytáhnu si to takhle ven. Jak to budu mít silný, opravdu záleží na mě. A protáhnu si to i takhle po spodní té linii. A můžu si to dát i do vnitřní vodní linky. Tento krok úplně nesnáším, když jsme u toho. Je to úplně bé. A takhle úplně vlastně ledabile, tam mám tu linku. Komu se to tak líbí, samozřejmě můžete to nechat, dáte řasenku, máte hotovo. Já si vezmu takový nějaký tuškový štětec, prostě malinkatý, preciznější. A takhle to pěkně přejedu, tu oční linku, tu tušku. Takhle si to vytáhnu a vlastně si rozmažu tu oční linku. Ono mi to pěkně to oko orámuje a přitom to působí přirozeně a měkce. Tady aspoň, dívejte, mrkněte na rozdíl. Tady to mám rozmazaný a tady to nemám rozmazaný. Tak schválně sami si řekněte, co vypadá jako líp. Mně osobně se víc líbí to rozmazaný, jo, ale fakt záleží na každým. Někdo zase miluje černý prostě linky až do ti. A je to fakt úplně na každým, co se komu líbí. A tohle by bylo z očí všechno. Já ještě jdu na obočí, než dáme řasenku, trošku to tady tak přeskakuju, ale tak doufám, že vám to nebude vadit. A co jsem měla, tak jsem měla tuhle tu tušku Brow Artist, nebo Geisha teda, Geisha Brows od Astra Makeup. Tuto značku najdete na Notinu. Velmi, tak tam by to asi nešlo. Velmi v podstatě levná značka. Dělala jsem s tím kompletní zase jedno video. A plánuju si objednat, zase vyzkoušet ještě další produkty. Napište mi pod video, zahlasujte, jestli jo nebo ne, jestli jdem do toho, pokud by vás to zajímalo. Další produkty od Astra Makeup.
Protože ty produkty, které já jsem vyzkoušela, jsou fakt jako super. Já nemůžu říct půl slova. Mám to odstín Ash Brown. Podívám se ještě znovu. Ne. Mám odstín 04 Taupe. A je to taková tmavě hnědá s šedým podtónem. A já úplně jednoduše prostě si to takhle podkreslím. Já když mám udělanou, no nemluv u toho třeba, že jo. Já když mám udělanou laminaci, tak si jenom takhle podkresluju to obočí ze spodu. A směrem nahoru takhle čárkuju. A vyplním si, kde potřebuji. Já jsem záměrně začala s tím mým horším obočím, že vždycky začínám s tím mým lepším. A tak nějak jsem dneska začala s tím horším. Takhle to pěkně jenom směrem nahoru vyčárku. Vůbec vlastně nejdu do té horní linie. Protože když ta laminace je hotová, mám pocit, že to vůbec jako nepotřebuju tam nahoře vykreslovat. A jenom to už takhle pak pročísnu, abych si rozmazala v podstatě tu tušku, to už všichni známe. Pokud si to rozmazání někde zase mi ubere barvu, tak si to tam zase samozřejmě doplním, protože já tady mám takové dírky, kde mi chybí chloupky, takže to tam vždycky potřebuju trošku ještě doplnit. A to je vlastně všechno, jak já si dokreslím obočí. Když laminace už není, když odchází, tak si to dokresluju i zhora a dělám tomu takovou tu konturu, jo? Takže samozřejmě se mi víc líbí takovej to styl. No to stejný udělám na druhém oku. Obočí, ne oku. Tak, takže takhle přesně jsem to měla na tom, na té fotce. A takhle vykreslený a už to jenom zafixuju nějakým fixačním gelem, záleží na vás. Já jsem si teďka takhle oblíbila tento Fix It od Essence z té jejich nové série nebo z těch novinek podzimních, který je rychlej, dobře se s tím pracuje a dobře to fakt jako drží, jo, na to, že fakt je to za pár kaček, tak mi to přijde fakt jako super. A jdeme teda na řasenku. Už dlouho jsem tady nesáhla, tady po té Eveline. Varieté, řasenky Eveline jsou náhodou fakt jako skvělý na to zase, že stojí třeba stovku nebo kolem stovky. Má takovej to projmutej gumovej kartáček a ještě lepší má sestřičku v růžové verzi. Ta je úplně skvělá. A oni krásně pročešou, neslepujou řasy, ty řasenky. Přitom to obalí, prodlouží, fakt jako zatímco jsem tam zkoušela jako super. A tahle dělá trošičku takový Tahle dělá přirozený efekt, takže pokud chcete něco výraznějšího, tak tahle varieta pro vás myslím bude jako málo, i když samozřejmě dáme více vrstev, ale zase to pěkně jako pročeše a neslepuje. Tak, dívejte se ten efekt, jsou tam takové jako dvě vrstvy, vždycky to úplně změní level jako toho líčení, to je úplně jasný, ale mně to přijde fakt krásný efekt na těch řasách, že ta řasenka dělá pročesání, objem, i to prodlouží, záleží na tom, kolik dáte vrstev, fakt mi přijde úplně geniální, dobře se s tím pracuje, fakt jako super. Jo, tak přesně tohle nechcete, aby se vám stalo, že jo, to víme, ale já jako často, když to chci jako zrychlit a jakože spěchám a kdesi cosi, tak přesně tohle se mi stane, to je prostě nasrání. Takže to necháme samozřejmě zaschnout. Kdo ještě nezná tento trik, pak to odškrábneme kartáčkem suchým. No a blížíme se zdárně ke konci a to jsou rty, kde budu mít již zmiňovanou tady tu Plumping Liner od Catrice, která je teď i v novinkách za listopad, respektive podzimní novinky Catrice. A je to odstín 150, nějaká princess to je, ne, Queen Vibes. 150 Queen Vibes. Takže si normálně vykonturuju rty. Tohle je taková aktuální, řekla bych, trend. Hnědá konturka na rty. A už to úplně jednoduše vyplním tady tou Catrice zase v odstínu 020, což je taková opravdu světlá nudka. Ona vypadá možná tmavá v tom, ale je světlejší než ta konturka. Což je právě úplně ideální. Hlavně tady ty rtěnky Shine Bomb jsou spíš takový gelový a nejsou tak krycí. A tím už to takhle úplně jednoduše vyplním. Což je velmi komfortní, příjemná rtěnka. Samozřejmě nečekejte výdrž té rtěnky, ale konturka drží fakt jako hodně dobře. Můžete ji použít i úplně jako podklad pod tu rtěnku. Záleží fakt na vás. No a my jsme vlastně u konce líčení.
Můžete si tam přidat ještě, klidně někdo chce víc tvářenky, můžete přidat ještě bronzer, by se dal přidat v podstatě. Na závěr bych to mohla ještě zafixovat fixačním sprejem. Zase záleží na každým, pokud to máte rádi, tak fixujte, já to nechám už tak. A můžu vyrazit do šampánu, takže tak. Tak doufám, že se vám dnešní výsledek a líčení líbilo, že to je fakt, jak vidíte, jednoduchý. Toto zvládne úplně každá, to mi neříkejte, protože tam nepoužíváte žádný štětečky na oči, nemáte oční stín, v podstatě používáte hlavně štětec tady na tu tvářenku, co všechno pak prst, že jo. Oční linku tuškou klasickou si myslím, taky všechny zvládneme, ještě když se rozmazává potom a nemusíte mít nic precizního. A tohle je skvělá volba i pro převislá oční víčka, kdy opravdu nechceme žádnou tekutou oční linku, kdy už to třeba nevypadá úplně hezky, nebo už je to, řekla bych, spíš složitější na aplikaci. Takže si myslím, že tento make-up je opravdu vhodný pro každýho a zvládneme ho všechny. Takže. Mějte se teda krásně už dnešní videu. Budu ráda za všechny lajky, komentáře, odběry kanálu. Na všechno se budu moc těšit, jako vždycky. A my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!